Ukaž mi ruku. Podívej se do středu té ruky. Zameraj se na to rozostření kolem tvé ruky. A oči. Jo, chci, aby se zvrátila do těch pocitů, jak ti je velice příjemně. Až napočítám do 10, tak se probereš a vrátíš se k nám. Pak budu po tebe chtít, aby spočítala do 10 a toto jedno číslo, které neuvidíš, které je rozmazané, vynecháš. 1, 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10. Vítej. A počítej do 10. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Nevím, co to má se mnou dělat. Dobré. Zvláštní. Jak se cítíš? Jak v jiném světě. Okay.